Tak tady máte reklamu. Cože? Tak máme tady takový město Buglo. Sakra Mnický. Město Buglo. Co to má být? To nevadí. A co na Buglo? No tak to, až to vyřeším, tak začne video. Já teď vám to stopnu. Takže prostě jsem to nevyřešil, no tak budete mít prostě duhový bloky. Konečně můžeme udělat duháčka. No, ale pro tebe. Je. Ono se to mění. Ono se to změnilo. Bloky jsou růžový. Místo. A podívej se na skleník, tam je bambus. Počkej, už to dává tvar. Ale, jdem tady zlomiltej. Já, protože jsem nevěděl, kde jsou. Kačko, oni to jsou průhledný ty dveře. Kačko, máš růžový slide bloky. Chceš jenom růžový. A černý. To se mi líbí. To je fakt dobrý. A to, hele, vajíčko celý růžový. Koukneme se na bambus. Bambus je celý vyrostlý. Kačero! Co? Je to umím, u mě. Co jako? Je ten bambus. Ve skleníku. Kde je skleník? Jediný, co vidím, je ten tvůj slime blokový dům. Ale vevnitř. No nic, vevnitř. Co je tady ten skleník? Kde je skleník? Tohle malý je skleník, ten bambus. A jak tam můžeš chodit? No, protože ty musíš jít dovnitř a tam se dveře sem. Jo, takhle. Ještě jednou růžový tady vidíme. Takže spíš tady to bude video. Kdo má rád růžovou? A černou. Prosím, otevři. Otevři. Jo, děkuju. Ne, tady. Tak tady ne. Tady. Ne. No, tady. Tady je bambus. To je spíš růžový pleky. Jsou růžový pleky. Ty máš rád růžovou. Bambus. A chceš být bambusový král? No, právě já jsem bambus. Sakra, tady to právě ve videu. Musí být růžový všechno. Právě musí být dneska všechno růžový a červený. Tady jsou květiny. Enderman! Já myslím, že to je Enderman. Určitě tam není Enderman. Není. To jsou nějaký postavičky Endermana. Vypadá. Nějaký postavičky Endermana. To vypadá. To jsou květiny. A teď to vypadá jako postavička Endermana. To je květina. Nevidíš normálně, to je nějaký... Počkej. Já nemám svoje tělo. Ty jsi mi změnil skin. No.
No, tak proč jsem dá ananas? Ananas. Koukni se přes mě, na mě. Nevím, no. Ananas. No tak už ne. Prej, koukni se na mě. Já jsem ananas. Já jsem si myslela, že mi se mě změnila skin, ale ono nic. A za to, že jsi mě zničila psa, tak ti zničím bambus. Ne, to je bambus a to je mimo. Ale ty jsi to měl vevnitř. V mém domě, tak si to udělej venku. Ne vevnitř. Já udělám boudu. No, ale venku. Bouda budka. Tak tobě bydlí. Tak co je dřevo? Kačko, můžeš mě hodit do česky nějaké dřevo? Protože já nevím, co to je dřevo. A pak nebudeš vidět, co je dřevo. Jo, to je úplně poslední. Jo. Jo, a jaký chceš? Jakýkoliv, to černé třeba. Ne, tak to není úplně. Je to nahoře předposlední. Jo. U loku. Jo. Tohle je růžový. Luk vidíš taky maronádový. Co tady to? Slime block? Dejte dřevo? Jo. Tak dobrý. Děkuju. A musíme se vyspat. No tak jo. A tak končí video. Ale budeme furt hrát. Jo. Martine, dělá se pro tebe překvapení. Jdi dovnitř. Dělej. Ne, zatím jdi dovnitř. Otevři tu částku. Yeah! To ti ukradnu. To je safe tvůj. Jo. Já už spím. Já vím černo. Úplně černé. Co? Já vím úplně černý. Tak tam je světílko. Nepoložuj se mi. Já potřebuji Aha. najít postel. Ne, tak tady. Počkej, já ti budu nalukovat. No? Já už chápu. Tak to bylo těžký pro mě. Tak zase růžovej. Tuhle díru oprav. A udělej si tu budku. Sakra! Jsou všechno černý. Teďko, co je tady to za blok? Co tady to za blok? Jo, tohle je židle dřevěná. Jo, děkuju. Tak to mi stačí. Je srdíčka. Už je můj pes. Jmenovku. To asi nepotřebuji. Jonáši. Jonášku. Jonáši, proč potom šlapeš? Jonáši, pojď. Jonášku, pro mě. Jonášku, Jonáši, vedu na procházku. Jdi pryč. Jonáši, pojď. Jonáši. Tady je bambus, Jonáši. Bys nevěděl. Jestli chceš maso, tamhle je na zemi. Jonáši, pojď, Jonášku. Pavouk. Jonáši, jdi na něj. Jonáši. Pavouček. No.
Jonášku, ty jsi mi zautočil. Jona je zabil pavoučka. Pojď, Jonáši, ne k němu, ne. No, promiň. Krásnou diamantovou. Nebo turkysovou. Tak to je písovou. Jonáš je úplně dole a já jsem na. Jonáš, jak to brzy? Jonáši, Rekordy neví vůbec nic. A vedle je to creeper. Já vím, jak to vidím. dolů. Rekord nevím. Jak se zapálí. Já vůbec nevím. To je hrůza. A nic nevidím. Ale to já nic nevidím. Já nic nevidím, ty máš celý černý barák. Jo, máš. Kolik se, že má černý barák? A skoro tady není žádná růžová. Je to černý jenom. Žádný růžový. Jdeme dělat čudlíky. To je pejsek. Nejho. Ale tvůj ne. Kopal. Nech to. Já jsem kopal. Já jsem ho neviděl. On byl černý. To tady kopaj. Když já tady se kopal. A zavřeš dveře. Kačko, když já tady nic nekopám. Nedělej to. Ty máš dvorce líč. Kač to dělám? Nech toho. Jo. Marťas. Miláčko, jak v 9 hodin vyrazíme, jo, za vozíčkou, ano. Tak jo. Nech ho. Marťas. Ale já tady sekám. To si sekej venku. No tak jo, já taky zbořím bombu. Já nevím, kde jsou dveře. Tady jsou. Můj dům. Zboříš můj dům. Pejsku. Co jsi to udělala? To musela. Jak to vypadá za mnou? Kolik jsi na mě? Je tam i koník! Jo, už vidím svoji boudu. Můžu ji stavět?